Johnny, going a big smirk on your face. Ahoj, my jsme zase bratři v triku, ale tentokrát tady s holkama, jo? My jsme kolektiv. A to nejsou jediný holky, ještě tady jedna holka tamhle na pořadu. Čau, jsem já. Já jsem Veronika. Šéfová, numero uno, big boss. A my spolu tady děláme... Takže takový cirkus v lese, jo? Cirkus v lese, bude se to hrát ve fabrice. Říkáme tomu myslivecká romance. Takže lovu zdar, jo? 3, 4. Lovu! Zdar! Cirkeonu! Zdar!